Říkali jste mi, že seru na Kleško. Jo, seru na Kleško. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a vítám vás po 4 měsících u dalšího let's playe na Clash of Clans z malinkýho účtu z našeho juniora. Kde se dostavila právě tam 08, takže si myslím, že je o čem mluvit a možná taky jenom proto vznikla tato epizoda. A psali jste mi a doteď mi píšete a furt mi píšete, že celkově prdím na Kleško a že na Kleško prostě už nechodím a takovýhle věci. Máte pravdu, já na Kleško už nechodím. Kleško moc ani nenatáčím, když na ně vlastně nechodím. No shit, Sherlock. A celkově Kleško beru už jako mrtvou věc. Mě samotného to strašně mrzí, protože já když se podívám na náš klan, prosím pěkně. Ježiši Kriste. Ogi a Pepe. Ogi... Ale... Náš účet s Petráčkem nemá malý písmena jako Pepe a náš účet není v Masteru. To byl nějaký fake, dobře, jdeme dál. Náš klan. 28 lidí z 50 a... je úplně mrtvej. Ten klan je úplně mrtvej. Možná se někdo píše, ale já když se jdu takhle úplně nahoru, tak jsou tady 13 dní nebo 14 dní starý zprávy, ale to ještě jsem nebyl nahoře. Novinka našeho klanu, moc hezká novinka je to, že jsme level 8. Ale Warlock... ...69 výher z Warlogu. To je hezký. Friendly War jsme vyhrávali. Tak, v dnešním videu si probereme teda novinky, podíváme se na tam 08, něco naupgradíme, dáme si nějaký útok a... povím vám, proč si myslím a proč to tak je, že je Kleško mrtvý. Začínáme! Jak teda můžete vidět, tak tady mám achievement, bude to myslím se něco ve stylu, že Townhall 8 se dostavila, ano, upgrade Townhall to level 8. 1000 XP check a level 64, paráda, tak máme level up. A místo toho, aby mi svítily novinky, třeba já nevím, 50 v červeném kroužku, aby tam byla jako, že se dostavila nová Townhall, tak tam svítí jednička ve fialovém kroužku, což je zasraná. Super silu asi došly prachy z Clash of Clans, protože už to přesně nikdo nehraje, tak sem budou spát tady ty peky. Packy, jo? Ne pekky, ale packy, jo? Packy, normálně packy. Já si to kupovat nebudu, k čemu vy... Wait, co? Oni mi jako nabízejí bomb tower na dvojku. A ta se mi jako dá do nějakého skladu, nebo se mi rovnou postaví? Pane bože, co to je za kravinu? Fuj, jdem od toho pryč. Máme tady nějaký novinky, máme tady novou Dark Spell Factory a Dark Barak, asi druhej předpokládám, nebo první dokonce. Ne, druhej. Ten je druhej. Potom tady máme nějaký nový Elixir Storage, Gold Storage a Drill a takovýhle z ty srance. Mám 1300 gemů s tím, že nebudu šetřit asi na pátýho buildera, protože jako času stejně dost a všechno. Takže dáme jeden den to stavět, tohle Dark Elixir Drill stavět nebudeme. Dál tady máme nějakých několik nových zdí. A mezi tím, co budu takhle odklikávat debilně ty zdi, tak vám budu říkat, proč si myslím, že je Kleško mrtvý. Kleško je mrtvý, protože Clash Royale, jo? Aby bylo všechno jasný. Od té doby, co vzniklo Clash Royale, tak Clash of Clans přestalo hrát strašně, ale opravdu strašně moc velký množství hráčů, včetně mě. Prostě, tyjo, to už je všechno, oka? Ježiši Kriste, bohužel Clash of Clans prohrálo v boji proti Clash Royale, co se týče popularity, řekněme. Protože Clash Royale je prostě pro lidi zábavnější v tuhle chvíli. Dřív byl Clash of Clans, prostě mělo takovej ten obrovský hype, prostě když se to hrálo, točili to všichni youtubeři. A prostě, já dám příklad, přestal to točit ChewPad, přestal to točit Nick, přestal to točit Mold. Přestali to točit tady ty, řekněme, vrcholoví youtubeři, co se týče Clash of Supercell her. A začali točit Royálko. Všichni se sesunuli na Royálko a zjistili, že je zábavnější. Akčnější, nečekáte na upgrade různých budov.
A lidi to prostě chytlo. A musím přiznat, že bohužel to chytlo i mě. Jako víc než Clash of Clans, chci říct. Jinak bohužel to není, ta hra je opravdu skvělá. Ale prostě... Pokud chcete další videa z Clash of Clans, ano, z Clash of Clans, tak pod tímhle videem chci mít aspoň 500 lajků, ať vím, že o to má někdo zájem. Protože já, ono stačí se kouknout i na nějaký ty videa moje starý, nebo starší případně. Natočím Royalko a když budu moc chtít, tak na tom videu budu mít 20 000 zhlédnutí. Ale když natočím Clashko, tak, tak je velký problém dát tam i těch 10 000 zhlédnutí. Teď tady s ním jako největší komerční děvka, to se omlouvám, ale jako je to vidět i na těch zhlédnutích prostě. Na tom zhlédnutí je to teda vidět, že lidi to bohužel moc nebaví. A mě to mrzí. Mě to sakra hodně mrzí, protože Clashko je prostě srdcovka. A narovin, opravdu říkám vám tady upřímně, Clashko nikdy nepřestanu hrát. Pokud si něco opravdu výrazně neposere, nebo nebudu už velký kluk a nebudu chodit do práce. Ale jinak prostě zatímco jsem děcko a točím si tady ty videa na YouTube, tak budu vždycky hrát Clashko, protože je to prostě řekněme srdcovka a Clashko už hraju nějaký 3 roky a přijít přece jenom o všechny ten progres a vlastně o všechno, co jsem tam kdy dělal, to by bylo opravdu hodně smutný a to bych nenechal dopustit a mě ta hra baví jakkoliv. Nevím jako jestli z tohohle budou ještě nějak aktivně videa, dávám samozřejmě přednost Royalku, ale prostě jen vám říkám jak to je. Teďka tady ještě, jak vidíte, sbírám keříky, chodím na Clashko, jakože hraju ho, ale hraju ho tím způsobem, že tam dojdu jednou za 3 dny, vyzvednu si kolektory na svých 2 účtech na Ogi a PP, už tam jsem nebyl asi 2 měsíce, to neříkejte to Petráčkovi, ten kdyby to zjistil, tak mě tady vykuchá. A prostě, je to tak, nevím jestli tady mám utrácet za to, Jimmy, kolik to stojí, 10, dobře, dáme to upgradenout, takhle ještě na 1 level to dáme. Jak vidíte, byl jsem moc hezká, to bylo 7, měl jsem teda všechny zdi na 7, myslím si, že defenze, kromě tady air sweeperu byly všechny na max a s elixírama jsem nevěděl, co mám dělat, tak konečně se jich můžu nějak tak zbavit. 1 000 000 dáme tady do upgradeu laborky, dáme si něco do upgradeu gold storage, určitě ne, od tamhle 11, ok, tak na tohle fakt hrabat nebudu. Co bych mohl ještě upgradenout? Co se sakra upgradeuje za elíky, kromě těch gold mineů? Ty snad ani, jo, jdou upgradeovat. Tak ty upgradeovat nechci. Ani Dark Elixir Storage se mi moc nechce upgradeovat. Nevím, co budu dělat. Každopádně máme tady teda dračíky, se kterými půjdeme etek. Aby se neřeklo, že tady zrazuju svůj klan, tak napíšu, ať pozdraví do videa, ale silně pochybuju, že je někdo online. Velmi silně pochybuju. Jdem teda dolů, poslední zpráva tady byla napsaná před 2 hodinama. To je celkem hustý. Chtěl bych samozřejmě poděkovat všem v tomhle klanu, co jsou aktivní, především tady Kulíškovi, který hodně donatuje, koukám. Filakimu, Metodelovi nějakýmu ze spoda, taky Kariganovi, který nemá moc donate, ale prostě je tady strašně dlouho, strašně moc tady pomáhá. A Maxíkovi, který prostě, Maxík je prostě Maxík. O tomhle člověku vám musím něco říct. Maxík je prostě člověk, který mě doprovází snad už od mýho prvního klanu. Tohodle týpka si pamatuju úplně z prvních videí z Clashka, kdy jsem měl 100 odběratelů a prostě točil jsem ještě... Jo, já jsem si říkal, tady nějaký Diogi.cz a to jsem opravdu já. To jsem já. Já jsem si říkal, že jsem co-leader, že je na tom něco divného. Já jsem totiž leader na tomhle účtu. A prostě Maxík je člověk, který mě doprovází už strašně dlouho a prostě vždycky pokazil se nějaký klan, já jsem založil druhý a Max, v tu ránu druhý den tam byl Maxík. Přišel a začal donatovat. Jemu nevadí, on nepíše do chatu, jemu nevadí, že je klan neaktivní. On prostě... Prostě ho to Clashko asi furt baví. Musíme se na něj podívat, mě to strašně zajímá. On má 7 trupy. Holy fucking shit, tak ty zdi jsou sakra dobrý. On má bomb tower na... On to fakt hraje aktivně lidi, nějak tak teda. Ten člověk je blázen. Normálně hype Maxík dolů do komentářů, protože to je neuvěřitelný. Dáme si teda etek s dráčkem a s tím, že já už opravdu útočit neumím. A pokud budete psát ten hype Maxík, tak mi do komentáře hlavně nezapomeňte napsat váš názor na Clash of Clans. Jestli Clash of Clans hrajete,
Jestli vás to baví, jestli to hrajou lidi ve vašem okolí, jestli zůstal třeba váš klan, který, nevím, kdysi fungoval, tak třeba mi můžete napsat, jestli ještě furt funguje. A celkově, jaký máte názor na Clash of Clans oproti třeba Clash Royale a jestli vás to mrzí, jak to skončilo s Clash of Clans, nebo jak to dopadlo s Clash of Clans a takovýhle věci. Asi vezmem tohohle týpka, já totiž opravdu neumím útočit a nebudu se strapňovat svým útočením. Já to asi stejně poseru. Zkusíme to, tady zničíme teda Air Defense, zkusíme vzít i Bomb Tower, ale to zase riskuju, že nezničím. Uf, Air Defense, dobrý. Pošleme Kinga, který tady zničí tady tu budovu, aby tady nepřekážel. A jak jsem říkal, pokud chcete, aby se Clash of Clans nějak tak z části vrátilo do starých kolejí, aby tady bylo z Clash of Clans video aspoň jednou za týden, za dva týdny, tak pod tímhle videem chci vidět aspoň 500 lajků, abych viděl nějakou tu minimální aktivitu u tohohle videa a abych věděl, že vás Clash of Clans nějak tak stále baví. Bohužel ještě nedávno to byla normálně comment sekce, ne sekce, comment sekce, sekce, plná komentářů, kdy bude další Clash of Clans a takovýhle. Lidi, upřímně asi 14 dní jsem neviděl komentář, vlastně ve kterém šlo o Clash of Clans. Jo, prostě kde se někdo ptal na Clash of Clans. Nic takovýho už jsem strašně dlouho neviděl. Protože já si myslím, znám strašně moc lidí, jsem znal, co hráli Clashko a už to nikdo nehraje. A mrzí mě to, opravdu je mi to strašně moc líto, protože Clashko byla dobrá hra, ale bohužel tu hru kazej. Tam už není snad ani co zlepšit, co zhoršit, tam prostě ta hra už je stará. Řekněme, že je opravdu už stará. Ale ty Air Defense mě tady sakra hodně ničej. Já jsem to fakt posral. Ne, ten drak? Ne, dobře. Těch draků přežilo hodně málo na to, aby to mohli vyhrát. Ale aspoň ty dvě hvězdy by se hodily. Tak, nevím ještě, co bych vám ohledně tady toho řekl. Ale především mě opravdu zajímá váš názor na Clash of Clans a prostě jak ta celá věc. To stejný Bumbíč. Půl roku jsem nečetl komentář, který by se týkal Bumbíč u mě na kanále. Kromě teda toho videa, nepočítám to video, kde jsem točil Bumbíč, to bylo opravdu nostalgický let's play z Bumbíč, protože to prostě jsem si chtěl jakože zavzpomínat s tím, že jsem zjistil, že Bumbíč taky úplně pokakali. Bumbíč je úplně zničený, prostě Bumbíč už taky nikdo nehraje. A je to řekněme škoda. Prostě Heyday jsem nikdy nehrál a nikdy jsem neslyšel o někom, kdo by ho hrál, snad vím, že Myškin to párkrát snad streamoval. 52%. Dobrý, dvě hvězdy, to se mi líbí. Ok. A jak říkám, Heyday, nikdo jsem snad kromě toho Myškina jsem pak jakože neslyšel, neviděl, že by to někdo hrál. Bumbíč se hrálo nějakou chvíli před dvěma rokama nebo před rokem a půl, to je taky mrtvý. Clashko se poslední půl rok už taky nehraje. A Royalko se hraje úplně strašně moc. Supercell má z Royalka neskutečný prachy a využívá toho a prostě tu hru. Tam jsou každý měsíc updaty, stejně jako to bývalo na Clash of Clans. Ale na Clash of Clans už se vůbec nic neděje a lidi to ví, všichni to ví, že Clash of Clans už se nehraje. Samozřejmě, když se rozklikneme třeba tady top hráče, top klany, top hráče, tak tady prostě je vidět, že 6000 top, ty lidi jsou blázni, furt to lidi hrajou, ale už to nejsou ty původní hráči, který tady byli před těma dvěma rokama. Buď to jsou noví hráči, který prostě začali zase na chvíli hrát, nebo prostě už ne. Bohužel, prostě už Clash of Clans už se nehraje. Já jako, dali jsme si tady nějaký ten útok, dal jsem tady postavit Town Hall, nebo postavit, něco jsem postavil z té Town Hall 8, ale opravdu nevím, co bych vám ještě k tomuhle z tomu videu řekl. Vím, že je krátký, vím, že stojí s odpuštěním za hovínko tohle video. Ale spíš by, nejvíc prostě z toho videa jsem vám chtěl říct, abyste mi napsali do komentáře váš názor na to. Já si ty názory pokusím všechny přečíst a prosím vás, nepište mi, jestli vás vezmu do klanu, nebo jestli chci jít k vám do klanu, prostě ne. Vždycky budu tady ve svém klanu a nevím, jak tohle to všechno bude pokračovat. Ale z tohohle videa to bude asi teda všechno. Já vám děkuju, že jste dokoukali tohleto videjko až do konce a uvidíme se teda asi zase u dalšího videjka, mějte se krásně.
zkuste zase trošku rozhypovat to kleško, přijďte ke mně do klanu, mějte se hezky a ahoj.